spoždění, moje jméno je Miroslav Patrik a budu chvíli mluvit do dlaní. Co to radši počkej ještě? Počkejme ještě chvíli, než přijde megafon a kolega zmocněnec přípravného výboru. Že pokud magistrát vezme v potaz dnešní rozsudek soudu, že zhruba 1100 podpisů bylo vyškrtnuto neoprávněně, pokud zjistí, že těch podpisů vyškrtá, řekněme, pod 1700, tak soud mohl o té druhé žalobě rozhodnout do 15. září, pokud by teda měl tu informaci, že limit byl dodržen. Živý řetěz se pak bude táhnout sem, protože tady bychom to nemohli zvládnout vzhledem k té hlučné hudbě. Tak, když je líná, no? Jede tromboj. Jmenuji jako Patočka, jsem zmocněncem přípravného výboru referenda o poloze nádraží a o způsobu jeho rekonstrukce. Chci vám především všem poděkovat za to, že jste přišli dnes v takovém počtu. Na první pohled je jasné, že ten živý řetěz, až se o něj pokusíme, tak zvládnem. Když se město snažilo maximální propagandou zaplacenou z veřejných peněz ten názor lidí otočit, tak ono se jim to nepodařilo. A myslím si, že je strašně důležité, aby se referendum konalo a aby Brňané k němu přišli, protože mají unikátní příležitost rozhodnout o budoucnosti Brna. A to je ta arogance, se kterou je toto město řízený, a musím říct, že když jsem se potkal s panem Patočkou a bavili jsme se o té problematice, tak můj názor, referendum ano, referendum v každém případě jako vyjádření názoru, a to, jak se chová vedení města, je z mého pohledu pouze strkání hlavy do písku, protože nechtějí slyšet názor, který vlastně slyšet nechtějí. Chci jenom říct, že jsem poslouchala ty lidi, co říkají. A oni říkali, my nevěříme tomu, že se to podaří prosadit, ale dáme vám ten hlas. Soud zmínil, že zhruba 1100 podpisů magistrát vyškrtl neoprávněně. On vyškrtl kolem 8000 podpisů, já si to přesně číslo nepamatuju, ale 1100 z nich vyškrtl neoprávněně. A těchto 1100 podpisů bylo, myslím, těch rozhodujících, protože víme, že v tom druhém sledu se vysbíralo o něco více podpisů, než muselo být, asi o 600, když by tam byla ta rezerva 1100 podpisů. Tak, tajemník magistrátu Loutocký v pondělí, když se ho na to Onderka ptal, nevíme to určitě, ale pravděpodobně by musel Onderkovi sdělit, že těch podpisů je dostatek. Romane, ne, Romane, ne, Romane, ne, Romane, ne, Romane. Jako předposlední vystoupí zástupce Pirátů Jiří Ulib, který by chtěl říct něco obecně k významu referenda, k tomu, abychom měli touto cestou možnost korigovat vadná rozhodnutí politiků. Chceme, aby kvorum pro referenda bylo co možná nejmenší, a hlavně chceme, aby bylo možné hlasovat i elektronicky. Takže žádné, že lidé budou muset postávat na stáncích a sbírat 10 000 podpisů. Touto dnešní akcí pořádá živý lidský řetěz, který má propojit brněnský orloj jako symbol zpupnosti vedení současné radnice v čele s primátorem Romanem Onderkou. V pánských kostelů svatého Jakuba, kde se všichni potkáme a můžeme si všichni rozhodnout.